Neuvěřitelných 120 let existence oslavila o uplynulém víkendu Sokolská župa Orlická. Sokolovna na Hradeckém Eliščině nábřeží přivítala desítky sportovců z nejrůznějších klubů, kteří se v rámci výročí divákům předvedli na slavnostní akademii. Cvičili všechny věkové kategorie. Sokolskou župou Orlickou prošly za dobu její existence tisíce cvičenců. I v současné době je Sokolská župa Orlická akční a navštěvuje ji řada sportovců. My se zaměřujeme jak na Sokolskou všestrannost, kde cvičí děti, rodiče s dětmi až po seniory. A samozřejmě ty výkonnostnější jsou registrovaní ve sportovních oddílech. My máme 59 sportovních oddílů a celkem 29 jako různých druhů sportu, čili určitě každý si vybere. Kladný vztah ke sportu a dobrá parta. To jsou přednosti, které cvičenci o návštěvách Sokolské župy Orlické shodně popsali. No, já si myslím za prvé, že je člověk pohyblivější, pak mezi tou skupinou lidí je spokojenější. Zkrátka asi tolik nestárne tak rychle. Akci podpořilo i statutární město Hradec Králové.